Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO101 se věnuje základům digitálního střihu v laboratorních pracích. Cílem tohoto videa je zopakovat si postupy, které jsme probírali ve vyučovací hodině v rámci výuky digitálního střihu. Nejprve se podívejme na části, které má program Pinnacle Studio. První záložka, na kterou jsme právě klikli, se nazývá Import. Úkolem této záložky je importovat obsahy Blu-ray disků, DVD disků, případně importovat video z pásky. Prostřední záložka se nazývá editace, v ní probíhá samotný střih. A poslední, a tu jsme klikli právě teď, se nazývá export videa a díky ní můžeme z návodu, který jsme připravili v editaci, vytvořit hotové video. Důležitá je levá lišta příkazů. První umožňuje pracovat s videem, druhá s digitálním střihem, třetí vytvářet různé systémy, propojení fotek, videí, čtvrtá je o titulcích, pátá o obrázcích, šestá o DVD menu a sedmá, osmá o zvuku. Nejprve se podíváme na úpravu samotného videa. Musíme kliknout, jak vidíte na obrázku, na horní symbol kamery a následně klikneme na symbol složky. Po kliknutí na symbol složky se nám otevře úložiště, ve kterém můžeme najít video, které chceme právě zpracovávat. Důležité je, aby video mělo odpovídající kodek, jinak nebude v části editace otevřeno. Klikneme na video, s kterým chceme pracovat a dáme otevřít. Následně dojde k analýze tohoto videa, protože program si dokáže video rozdělit na jednotlivé sekvence podle toho, jak jsme pracovali s kamerou. Tedy pokaždé, když jsme vypnuli a zapnuli kameru, se vytvoří stopa a program dokáže od sebe jednotlivé stopy oddělit. Právě vidíme rozdělení jednoho videa na části. Pokud potřebujeme, abychom viděli celý soubor bez rozdělení, tak se stačí přepnout mezi jednotlivými oblastmi, které se nazývají soubory a scény. Pokud klikneme na soubory, uvidíme všechny videosoubory ve složce. Pokud klikneme na scény, tak uvidíme rozfázovaný jeden soubor, jedno video, podle toho, jak jsme ho natočili. Zde již vidíme detail přepínání mezi soubory a scénami. Také je zde symbol, který vypadá jako brýle. Na ten pokud kliknete, tak můžete si nastavit zobrazení detailů u jednotlivých videí nebo pouze jejich miniatur. Samotná práce s videem probíhá v části, které se říká timeline. Je to část pod seznamem všech videí, s kterými chceme pracovat. Jak dostaneme video do timeline? Stačí na něj kliknout levým tlačítkem myši, držet levé tlačítko a přetáhnout soubor do timeline. Tak jako jsme to viděli právě nyní. Můžeme si taky vybrat z různých typů zobrazení. Pokud klikneme v pravé části timeline na symbol čar, tak se nám zobrazí umístění souboru, délka jednotlivé části, kterou právě chceme stříhat, úvod a konec. Nejtypičtější zobrazení vidíme právě teď, anebo si můžeme vybrat čtverečkové zobrazení, kde se vedle sebe uspořádají všechny stopy, se kterými pracujeme. Právě teď se můžete podívat na detail zobrazení, tedy vidíte zprava čtyři různé módy. Pravý pouze ukazuje hladinu zvuku, čáry ukazují umístění, časové stopy a tak dále.
Nejtypičtější je právě ten symbol obdélníkový a potom čtverečky. Všimněme si ještě dvou symbolů vedle módů zpracování videa. První symbol je popelnice. Slouží ke smazání části, kterou ve videu nechceme. Druhý symbol je klapka. Kdekoliv ve videu klikneme, stačí stisknout tuto klapku a video se rozdělí na dvě části kolem kurzoru. Aby popelnice i klapka byly aktivní, je nutné nejdříve do videa kliknout. Tak jsme to udělali nyní a vidíme, že se vytvořil kurzor a v této chvíli se popelnice i klapka staly světlými, tedy jsou aktivní a je možné část smazat nebo rozdělit na dvě části. Ještě jednou chci zopakovat, že kamkoliv kliknete a stisknete symbol klapky, v té chvíli automaticky dojde k rozdělení na dvě části. I když střih probíhá v timeline, tak vše, co děláte, můžete sledovat v pravém náhledovém okně. Tedy vidíte, že právě se pohybují v části timeline a vše vidím v okně. Tedy pokud posunu část v timeline, vidím, co se děje v okně. Stejně tak mohu využít lišty, která má klasické tlačítka jako přehrát, zastavit, rychlé převíjení, pomalé převíjení a opět vše, co udělám v této liště, tak se bude provádět zároveň v timeline. Tedy jak náhledové okno se svou lištou, tak timeline jsou vzájemně propojeny. Nyní se již dostáváme k samotnému zpracování videa. Najdeme si tedy vždy adekvátní místo, které chceme rozstřihnout, vložíme zde kurzor a klikneme na symbol klapky. Tím se jeden celistvý záběr rozdělí na dva záběry. Takto můžeme pracovat s celým videem. Najdeme si opět část, kterou chceme oddělit, tak abychom s ní mohli pracovat. Najedeme zde v timeline kurzorem a klikneme na symbol klapky a tím můžeme ten záběr rozsekat, rozdělit na nekonečné množství nových záběrů, což děláme proto, abychom následně nevyhovující části mohli smazat a ponechali jsme si jenom ty části, které nás zajímají. Právě vidíme na obrazovce, jak postupně vyhledávám jednotlivé části, ve kterých chci provést střih. Ve chvíli, kdy část najdu, nastavím kurzor, kliknu na symbol klapky a video si rozdělím. Existuje ještě i jiný způsob, než kliknutí na symbol klapky. Nastavíte kurzor v timeline, kliknete na ten kurzor pravým tlačítkem myši a v nabídce si vyberete rozdělit klip, rozstřihnout, nebo pokud máte jiné verze, tak příkaz, který je adekvátní k rozdělit, rozstřihnout. Tady již vidíme, že jednotlivé rozstříhané části, pokud nevyhovují, kliknu na ně a dám delete, smazat, symbol popelnice. Další část, která mi nevyhovuje, kliknu na ní, smažu. A takto mohu postupovat dále a ponechám si pouze části videa, které mě zajímají a které chci, aby potom byly ve výsledném sestřihu. Tímto způsobem si mohu dlouhý záběr upravit pouze na části, které jsou pro video důležité. Existuje ještě jeden způsob, který je typický pro zkracování začátku či konce videa. Najedete na začátek či konec videa kurzorem a on se změní na šipku s dvěma konci. Pak držíte levé tlačítko myši a tažením, jak vidíte právě na obrazovce, můžete zkracovat, případně i znovu prodlužovat příslušný klip. Nyní se přesuneme k části, která se nazývá přechody.
Klikneme levým tlačítkem myši na symbol přechodu, vypadá to jako by blesk, a vybereme si z rolovacího menu ty přechodu. K čemu jsou přechody? Problémem u videí je, že někdy je přechod mezi jedním záběrem a druhým záběrem příliš skokový. Chceme tento přechod zjemnit, jak vidíte třeba teď na obrazovce. To znamená, máme nějaký záběr a hned to skočí na záběr jiný. Aby tyto přechody byly mnohem jemnější, příjemnější, tak využíváme právě přechodů. Způsobů a typů je obrovské množství, což zjistíte sami, když si otevřete rolovací menu a prohlídnete si, jaké typy je možné užít k tomu, aby jedno video přešlo ve video druhé. Při kliknutí na jednotlivé části, na jednotlivé střihy, se vám přímo v obrazovce ukáže, jak ten střih vypadá. Pak stačí pouze daný střih chytnout, držet levým tlačítkem myši a přetáhnout do místa, kde chcete, aby se daný přechod objevil. V té chvíli dochází k zjemnění. Dívejte se právě na obrazovku, jakým způsobem pak vypadá přechod stmavnutí, zesvětlení, tedy není to už skok video, ale díky přechodu je změna jednoho a druhého videa mnohem pozvolnější. Můžete více pracovat detailem. Délka toho přechodu záleží jen na vás. Pokud na přechod kliknete a přejdete kurzorem na konec toho nebo začátek toho přechodu, změní se kurzor na šipku s dvěma konci a vy můžete posunováním ovlivnit, jestli délka toho přechodu bude delší dobu či krátkou. Teď se podívejte na výsledek. Když jsme nechali krátký přechod, rychle stmavnutí zesvětlení, když jsme nastavili dlouhý přechod, tak velmi pozvolné stmavnutí a pomalé rozsvětlení. Tedy délku přechodu ovlivňujete vy a záleží na tom, co ve výsledku toho videa požadujete. Protože jsme už zvládli práci s videem a s přechody, můžeme se podívat na další část levého nabídkového menu a to jsou koláže. Podle zvýrazněných částí vidíte, kde máte kliknout. Třetí symbol zhora a objeví se vám rolovací menu, ze kterého si vyberete příslušnou koláž. Co je podstatou koláže? Většinou se vkládá na začátek videa. Je to jakási reklama toho, co čeká diváka ve vašem sestřihu. Stačí na koláž kliknout, držet levé tlačítko myši, přetáhnout koláž do timeline a ona přímo vás vyzve, abyste si vybrali videa, která v této koláži se budou vyskytovat. Video jenom chytnete, přetáhnete do části koláže a odsouhlasíte, že tato videa pak mají se následně objevovat. Když se teďka podíváte, jak taková koláž vypadá, tak nejdříve si nastavíme délku té koláže, můžeme pomocí táhla na začátku a na konci si nastavit, jak dlouho má být viditelná první část, jak dlouho poslední část. No a vidíme výsledek. Jedná se o knihu, která prochází jednotlivými videi, začíná delším prvním videem a delším posledním videem. Jak dlouhý bude tento úvod, záleží na vás. Vy si nastavíte délku této koláže, jak dlouho se bude převíjet první a poslední video, taky nastavíte vy. Těch typů, které si můžete vybrat, je nepřeberné množství. Ať se jedná o záběry v dlaždících, rotující systémy, otáčející se videa. Ale zajímavostí je třeba možnost u některých koláží přidat i text.
My si třeba přidáme text, že se jedná o pomůcky v rámci laboratorních prací a vybereme si záběry jednotlivých částí laboratorní práce. Ve chvíli tento text vložíme, je možné i určit barvu textu, typ, velikost a tak dále, tak se můžeme třeba podívat, jak potom vypadá výsledek, tedy jakým způsobem se ten text propojí s videem a vytvoří ta koláž, která vypadá poměrně profesionálně. Tak máme zde první video, video přechází v další video, přeskočí zase ve video, nyní přichází název laboratorní práce a název školy. Čtvrtou aplikací, kterou se budeme zabývat v programu Pinnacle Studio, je tvorba titulků. Na obrazovce vidíte oranžově zvýrazněné, kam kliknout. Na symbol titulku, čtvrtý zvrchu, rozbalíte rolovací menu a najdete si příslušné titulky. Máme zde dva typy, filmové titulky a standardní. Ty filmové mají vždy nějaký efekt navíc, tedy dochází zde k nějakému výbuchu, proběhnou vločky, přiletí text. Zatímco standardní titulky jsou o tom, že si můžete samozřejmě změnit barvu textu, podbarvení, geometrické symboly, ovšem ten efekt děj zde již nenajdete. Vložení titulku do obrazu je stejné jako u všech předchozích aplikací. Kliknete na titulek, který se vám líbí, držíte levé tlačítko myši a vtáhnete do místa v timeline, které je určeno pro titulky. Pokud má být titulek hlavní část videa, tak ho vložíte přímo do místa, kde jsme vkládali video. Pokud má být ve videu, tak ho vložíte pod video. Stačí na titulek dvakrát poklikat a jak vidíte, můžete upravovat text a všechny další parametry, které znáte běžně z úpravy textu třeba ve Wordu. A to je centrování, styl písma, velikost písma, kurziva, tučné, podtržení a další a další parametry. Tedy celé ještě jednou. Kliknu na titulek, držím levé tlačítko myši, přetáhnu pod video, nastavím délku, jak dlouho chci, aby titulek ve videu byl, dvakrát kliknu a mohu upravovat. Nic složitějšího na tom není. Napíšu si, co v titulku má být, označím, nastavím velikost, případně mohu nastavit styl písma, přetáhnu si text do místa, kde chci, aby ten text byl ve videu. To znamená, mohu si zvolit libovolnou část. Dále je možné nastavit styl toho textu. Protože pokud se podíváte do levé části obrazovky, máme zde přednastavené různé vzory. A stačí, když ten vzor přetáhneme na náš text a text se změní podle tohoto vzoru. Právě teď vidíme, nebo si vybereme nějaký jiný vzor, třeba tento, a vidíme, jak proběhla změna. Kromě textu můžeme vkládat do titulku různé geometrické tvary, přepneme se na geometrické tvary, vložíme zde náhodný nějaký geometrický tvar, třeba nějakého ptáka, tak, a uspořádáme jak obraz, tak text do adekvátního shromáždění. A navíc ještě pomocí dalšího odkazu můžeme nastavit u obrazu i textu efekty. Přiblížení, oddálení, postupné naskládání písmen, padání písmen. Je na vás, abyste si jednotlivé efekty prošli a zjistili, které se vám líbí. No a tady už vidíme výsledek, jak následně bude vypadat celý titulek. Od filmových titulků nyní přejdeme ke klasickým. S těmi si můžete více pohrát, ať už jde o stíny, barvy, ovšem bude jim chybět ten akční efekt.
což nemusí být vždycky na škodu. Ba naopak, v jednoduchosti je krása. Práce s klasickými titulky je podobná jako s těmi filmovými. Najdu si titulek, kliknu na něho, držím levé tlačítko myši, přetáhnu do části, kde chci, aby titulek byl zobrazen, dvakrát poklikám a můžu opravovat. Opět není zde žádné překvapení v tom, že si mohu vybrat velikost písma, styl písma, tučné, kurziva, podtržení a tak dále. Také je zde několik přednastavených stylů, to znamená, pokud si označím text, se kterým pracuji, mohu ho přesunout do kterékoliv části videa, mohu si vybrat, jak vidíte v pravé liště je velké množství různých přednastavených stylů, po poklikání se změní podle našeho uvážení. Ovšem my můžeme si nastavit text přesně podle našich představ, ne podle vzorů. Klikneme na prostřední záložku a zde si můžeme vybrat barvu písma. Vidíte obrovská paleta, široké možnosti, nebo místo toho, aby to bylo jednobarevné písmo, tak můžeme si nastavit kombinaci až 4 barev z různých úhlů. Můžeme dokonce si nastavit text, který bude součástí nějakého obrázku. Všechny tyto možnosti se objevují v horní části prostřední záložky. Ovšem to není vše. Vidíte, že ten výběr je jednoduchý, není na tom nic složitého, stačí potom, když jenom někde klikneme mimo text a dojde ke změně. Dále zde máme okraje textu, změna je podobná, můžeme nastavit buď to jednobarevný okraj nebo vícebarevný okraj, můžeme si nastavit, právě vidíte, táhle šířku toho okraje a také změkčení. To znamená, jaký má být přechod mezi okrajem a pozadím. Poslední část, kterou zde máme, je stín. Opět nastavení barvy, nastavení toho, jak má být stín pod textem a jaké má být změkčení. Pak stačí jenom odsouhlasit a máme text v videu. Problémem titulku je především to, že mnohdy nejsou dobře viditelné, protože splývají s pozadím. Proto je vhodné je podvrstvit nějakou oddělující částí. Říkáme, že vytvoříme nějaký podklad. K tomu slouží různé geometrické útvary, které najdeme v editoru titulků. Ideálním takovým útvarem je obdélník, u kterého můžeme podobně jako u textu nastavit barvy, stínování, okraje. Tímto obdélníkem, jak vidíte už nyní, výrazně oddělíme pozadí videa od samotného textu. Následně, kdy máme vytvořený obdélník, napíšeme text, který chceme, aby zde byl vidět. A u tohoto textu nastavíme velikost, styl, kurziva, podtržení, barvu, okraje, stínování. Vzájemně se jak podklad, tak text nebíjí, tedy vše, co můžeme dělat u textu bez podkladu, můžeme dělat i u textu s podkladem. Upravíme si velikost obdélníku tak, aby odpovídal textu a už stačí jenom odsouhlasit OK a titulek máme vytvořený, dobře čitelný, s podkladem. Další část, která nám zde trošičku vadí, je to, že titulek se v textu rychle objeví a rychle zmizí, což se nám nelíbí a proto bychom chtěli raději, aby přechod objevení a zmizení titulku byl jemnější a tak mu přechod nastavíme. Vybereme si z plejády přechodů
upravíme délku přechodu, upravíme délku titulku, vše jsme si již ukazovali. No a nyní, když se podíváme, jak vypadá výsledek, tak už nepůjde o rychlý titulek, který se objeví, ale pomalu se rozsvícuje titulek, je zde po určitou dobu a následně pomalu do ztracena zmizí. Což je určitě zajímavější a příjemnější uživatelsky, než když se tam něco objevilo, zmizelo a ani jsme nevěděli, co se děje. Titulky můžete vkládat nejenom do videa, ale i mezi jednotlivé záběry, před video, případně za video. Můžete rozstřihnout nějaký záběr a mezi ty záběry potom vložit titulek. A zajímavou částí jsou titulky na závěr, které můžete i rozpohybovat, jak jste zvyklí běžně v televizi. To znamená, titulky se mohou pohybovat ze spodu nahoru, anebo se mohou pohybovat zprava doleva. Napíšete text a aby se rozpohyboval, stačí kliknout v horní části na symboly pohyb ze spodu nahoru či zprava doleva. A podle toho, jak dlouhý ten titulek nastavíte, tak se bude převíjet text pomalu či rychle. V případě, že bude hodně dlouhý, vidíte, že to převíjení bude velmi pozvolné. Když naopak ho velmi zkrátíme, tak je to příliš velká rychlost. To nastavení je potom už věcí vašeho citu. Tady jsme si ukázali, jak vypadá přepnutí na titulky, které se rolují z prava doleva, ale můžeme ponechat jen klasický titulek.